Moje jméno je Petr Seifert, jsem na pozici Facility Managera pro kampus Česká republika, to znamená oba dva závody v Hradci Králové i Vyžďanem nad Sázavou. A s Teleflexem jsem od ledna roku 2022, takže něco málo přes 3 roky. Jak jsem se do Teleflexu dostal, tak byl jsem draftován jednou personální agenturou, samozřejmě bylo to po nějakém kontaktování přes, tuším, že sociální sítě, pamatuju si matně, nebo přes LinkedIn a hledal jsem nějakou výzvu, takže po vysvětlení si toho, co firma očekává, jsem nabídku přijal. Od počátku tím hlavním, čím se v Teleflexu zabývám, je energetická náročnost obou dvou budov a vůbec výroby jako takové, takže po mém nástupu my jsme si udělali takový jednoduchý plán strategický, čeho bychom rádi docílili, nebo vlastně zkusili jsme se nakreslit hranice možného a už 3 roky tvrdě pracujeme na tom, aby ten plán se dařilo realizovat. V tuto chvíli určitě můžu říct, že nejdůležitější jsou pro mě lidi, kolegové, zaměstnanci. Přecházíme určitým přerodem, hlavně v Hradci Králové, kde došlo ke skoro poloviční obměně týmu a je velmi důležitý s kolegy pracovat na splnění společných cílů, na tom, aby jsme dosáhli toho, co od nás vlastně firma očekává. Obyčejně ráno porada společně s týmem, co budeme dělat, co si kdo naplánoval. Spíš než, že bych v poslední době dostal prostor si práci hledat, tak se na mě valí ze všech stran, ale snažím se to korigovat a mám svůj plán, mám obvyklý týden, všechno zapadá. Myslím si, že mám jasně daný harmonogram. Závody Teleflexu v současné chvíli patří k těm modernějším v České republice. Máme se čím pyšnit a je to taková hračka, se kterou si mohu hrát a když k tomu připočtu ještě potom, že tam mám kolem sebe spoustu nadšených kolegů, kteří rádi spolupracují, tak je to radost, je to, co mě baví. Výzvou v letošním roce pro mě je dosáhnout všeho, co jsme si pro letošní rok předsevzali společně s kolegy, protože na cestě v průběhu roku číhá spousta proměnných a překvapení a ujet minimálně 5000 km na kole. Moje začátky ve firmě nebyly úplně jednoduché, protože po tom, co jsem přišel a procházel jsem takovou tmavou chodbou v Hradci Králové, tak trpěl jsem takovou malinkatou depresí, než se nám podařilo rozjet všechno na cestu, kterou by to mělo směřovat. Takže nebylo to úplně jednoduché, ale už se cítím dobře. Na zaučování nebylo moc času, u lidí na mojí pozici se předpokládá, že už něco o životě jako vědí, znají, jak se pohybovat ve firmách typu Teleflex. Já se snažím pro zaškolení a zaučení mých nových kolegů stanovit nějaké standardy. Snažím se poučit z toho, co třeba chybělo mně, tak aby dostali informace, které by ocenili, abych jim to udělal co nejjednodušší, aby co nejdřív v podstatě vrátili firmě to, že do ní vkládá důvěru a že se rozhodl do nich investovat. Pokud jde o prostředí v Teleflexu jako fyzické prostředí, tak my v tuto chvíli pracujeme na modernizaci obou dvou areálů, interiérů. Myslím si, že naši kolegové se mají velmi brzy na co těšit, protože se snažíme dělat projekt tak, aby firmu posunul na příští 10 let mezi ty top firmy, které se mají pyšnit tím, že když tam člověk přijde, cítí se příjemně, je tam bezvadný prostředí, moderní. Pokud jde o kolegy, tak prostředí je přátelské, cítím tady strašnou spoustu srdcařů, o kterých se člověk může opřít, takže v obou věcech si myslím, že jsme na správné cestě. Můj šéf je nekompromisní, náročný a někdy to není jednoduchý, to je pravda. Pokud jde o benefity, nejsem nějak náročný člověk, já skutečně chodím do práce hlavně proto, že mě to tam baví a pro mě asi nejlepší je kantýna, jako, když je super jídlo a když je kafe, když si člověk může sednout s kolegama v příjemném prostředí si popovídat, tak je to super. Já jsem si úplně práci v Teleflexu, jak jsem říkal, nevybral, ona si našla mě, když bych to tak řekl, a já jsem v dobu, kdy přišlo to oslovení, hledal nějakou výzvu, protože jsem měl za sebou dost náročný projekt, který už byl ale hotov a trošku jsem se nudil, takže přišlo to tak nějak včas, v pravou chvíli. Můj nový kolega. Určitě chuť do práce,
pocit takového vlastnictví, že s tím vším, s čím se musím potýkat, musím pohnout právě já. Já mám takový heslo, kdo, když ne já, kdy, když ne právě teď. Takže vzít to do teplejch a posunout to dál. Určitě jsme měli, pokud jde o nějaké výsledky, velmi dobrý 3 roky za sebou, kdy se nám konstantně daří ve snižování spotřeby energie. Dalo by se říct, že vše, na co jsme sáhli, tak se nám doposud dařilo. Měli jsme samozřejmě pár drobných neúspěchů, získali jsme si důvěru a já si to hrozně cením, že firma jako taková tohle vidí a nebojí se do nás, respektive já to tak říkám do nás, ale do těch projektů, které vymýšlíme, investovat. Takže o to větší pískoviště pro mě a o to víc příležitostí si zrealizovat nápady. Jsem strašně pyšný na oba dva týmy v obou závodech. Kdybych měl konkrétně hovořit, tak žďárský tým pod vedením kolegy Honzy Mičky, manažera budov a údržby tady ve Žďáru, kdy cítím to, že tady je přesně to, co chci, to vlastnictví, tu chuť s tím hýbat, to, jak se k tomu staví. A stejně tak v Hradci Králové jsou tam srdcaři, když budu jmenovat Zdenda Černý, který tomu dává neskutečně moc, snaží se, Tomáš Říčica. Chci jim všem touto cestou poděkovat za to, že jsou se mnou a že to posouváme společně dál. Myslím si, že dokážeme vytvořit v Teleflexu prostředí pro nové kolegy tak, aby se cítili příjemně, práce, kterou chtějí dělat, je naplňovala, protože to je vždycky jedna z mých základních otázek na pohovoru, co skutečně chce ten člověk dělat. Právě proto, aby ta práce pro něj představovala smysl, aby dělal, co ho baví, aby ho to naplňovalo. Takže takový přístup se snažíme garantovat a myslím si, že to je v podstatě nejvíc.